notte del tuo bugeo. Membro stenta. Ne se costemmer hoje to zle. Tuhle hru jste hrála nejlépe, ale ze špatných pohnutek. Pohnutky jsou vedlejší, výsledek je to jediný. Omyl. Před 20 lety nahrál Jim Moskovic. Později známý jako Jimmy Quit. Miluje děti. Tak má srdce, možná duši. Kdo u mě pracuje, musíš se umět zmýlit, prohrát. Takže máte padáka. Třináctko. Vstaňte. Vy taky. Řekl jste, že jsem měla pravdu. Byl na drogách. Čtyři lidi, dva fleky. Být tři statu. Co jste to provedl? Měl jsem přijmout Katnera a Tauba. Mě přece neposloucháte. Ups. Nemůžete přijmout dva muže. To je sexismus. Už máte Formena. Je muž? Přijměte ženu. Vemte dvě? Můžete si vzít tu, které na pacientech záleží. To obě mám. Ano. Tak třináctku. To jste měl celý čas v plánu. Aspoň je konec těm hrám.